Čau lidi, tady je Dino.cz a vítejte u mého dalšího let's playe. Měl by to být devátý, nejsem si jistý. Ano, a jestli jste si všimli, tak mám tady XX lektor, ale mně přijde tady ten, sice je horší, ale mám ho ještě asi na 2,5 týdne, takže tady ten už mě bude docházet asi, čekat, za 5 dní nebo za 6, na 5 dní mě dochází. Ten už mě dochází zítra, takže ten by se chtěl vyměnit. Nebo zítří, například je přesně. Takže já si tady koupím do lektor, udělám si to za ním. O, pečený prsten. Co je tady nejlevnější, tak si tady koupím. Před ním moc nechce utrácet to houbučko. No, zdávám to. Tak nic. Tak. Tak bude asi v nějakém let's play, nevím, jak kolikátej tady to je. Já teďka nahrávám, to bude asi 9. a pak ještě mezi tím je jeden. Ale můj kanál. Vidíte, tak tady 8. pak bude 9. a pak ještě jeden. Protože já to mám už přehraný všechno. No tak to je blbost. Ano, takže tady mám nějaký epiky, který vůbec nepotřebuju. A můžeme jít asi dál, protože asi tady nemám co dělat. No, no jedině si tady dá takhle. No, tak to zruším. Sin slávy, já dám si tady třeba, nevím, 9 000. A dáme si tady třeba 41, to vypadá dobře. Od nás 1 000 tam má dobrou hůlku. Mám tam pro vás překvapko jedno. Na světě 15 další účet a na světě. A tak to jsem vyhrál, to byl moc rabovatský. No, když mám zase věci do alba. Tak, no tak. Takže, mám tady na světě. Na světě, takže teď jdu na svět 15 dinorex.cz. A mám tady pro vás překvapko. Můžu? A ano, je to tahle hůlka, se mi strašně líbí, já jsem ji strašně vždycky chtěl. No, a nevím koho, stejný levely, jak by já budu chtít. No, třeba tenhle, tady jedno, o 2 levely. No tak to bylo, no tak to bylo ještě moc silná, protože většinou dávám, ale jenom teď. 21 hodin, už mě zbývá jenom, jo. Tak tady si musím, takže můžu jít na svět 16, kde mám opět hůlku, ale tentokrát jí mám lepší, protože je na inteligenci, no protože to mě nepočítám a je hezčí mě přijdeš. Mně se osobně víc líbí ta modrá. Nevím proč, ale prostě, no 6 minut, já na to prdím, já to nebudu čekat. Areno. A zkusíme tady nějaký level, který si podobá mně. Sin slávy. A co tady máme? Je tady spirit. Tak. Tady něco věnuju.
Tak. No, 35, aspoň něco. Aspoň, že něco. Sýn slávy, si tady dám a dáme si tady něco nějaký. Jsou nade mnou a jsou menší levely. Chci pokážit, že jsem silnej. No, jsem byl docela slavý, no, tak tady je to 33. No, tak to jsem udělal blbost. Jak to? No, hoď nějaký kritik, no nic. Prostě nic, tyjo. Takový neštěstí, tyjo. Vždycky všichni dávám, no jenom ve videu, ne. Ten to prdí, tak si počkám, Martin, to. Tady ani nebudu dávat poslední spodu. Kolik nám hobiček, 34, no, to je fakt chabý. Tak a tady na nás někdo zautočil. Ani asi můžu říct tady toho cechu odejít, protože jako... Stejně nedáme. To nic nemusím obraňovat. Tak. Takže... to se běží nějak na a to. Ano, a dal jsem to. Ještě tady mám 16. To já to během pár minut utratím. Ne, během pár minut, během pár hodin. Tak. Jdeme na svět. 16 teda. Teda 23 a tadyhle prodávám účet. Velký. Prodám účet, no. Přesně tak. Ano, za malou SMS 30 zoubiček. Mám to 57. A vlukám téměř na 2 roky. A jestli to viděli, tak asi to ještě zlepším. Kolik má 365 dní, že? Tak 600. 800. Co když bude přestupný rok? A. To kolik by potřeba? 300, 600, 700. No, tak to už je více jak na 2 roky. No, tak já to udělám na 800. Tak, tento účet, ano, vidíte, můj Skype, dám heslo a změní e-mail, tady vidíte můj YouTube channel, prostě už mě to na této světě nebaví, a i ten Epic, ten prostě je, to už je na prd, já jsem si ho krát žili nechal, nevím proč ani. Já ho malý nechám ten epik. Tady nám vidíte, že mám. Toto. Puštu. Smazat. No tak. Tak. Instagram vám to dá. Já přestoupím. Podívejte se na podzemí. Tady mám masky kolema. Tady ohavný gremera. A tady prachopíra. Tenhle účet mě už fakt vůbec nebaví, takže tady si dám prostě hospodku a... Prostě mě to na tady to určitě nebaví. No, prostě něco osobně, prostě mě to na to nebaví. A tady to je účet, který mám teďka novej. On je 197. Všechny ty střevy jsem nazbíral, 1, 2, 3, 4, 5, 6 střepů.
protože tady neměl žádný střepy. Ahoj, jak můžeš dávat hubky? Dávaj se mi, je to fajn, tak fakt oplatí se, že jsem dávat. No. No a jako já nemůžu dávat. Tak jo. Houbičky tady daruju, já teda ne, protože oni to asi nepochopili, protože já ani nemůžu dát ani jednu houbičku. Ale tenhle účet, to je fakt super účet. Já jsem za něj strašně rád. To já udělám ještě děkovací video. Ne, ještě o tom ještě neví ani, ale můžu zapomněl heslo a dal mě to, takže jsem strašně rád. Ještě o zveřejním mého kanál ve videu. No tak, ještě zaměřením kanál ve videu, koukejte, jak je to úplně luxusní. Tyjo, úplně totálně luxusní. Ten je 1, 2, 3, 4, no hotový. Tady dělám, tady už je Královsaurus. Nějaký nakažený medvídek. Ale over a yeti. Tyjo, to je fakt super účet. A teď se střepíte, jsem teďka získala. Něco jsem mu tady udělal, tak nevím, jestli to ještě budu dát. Tady to jsem tomu udělal. No ještě stejně jsem něco dokoupil a spláchnu. Tady. Tam měl Auru 2, já už dělám Auru 3. Tam. Takže to je fakt super. Tohle účet, tohle je prostě bombastické, nejlepší účet. Prostě... Pro mě to je takový účet, že prostě, nevím, jak to vysvětlit. Ano, a tady se podíváme, jestli tady něco není. Není. A to nejkratší si tady dám. To pak spláchnu, nebo já nevím, co s tím udělám. Tady to je co? Tady nemám nic. Tady to, o tady, no tady už jsem to udělal. Za houbičku. Zdělal jsem tohle, no, tak to je naprosto. Čekaj, takže si tady přečtám. Česí slupky mám v ruce křička. Jo, mám v ruce křička, jo. Kde mám v ruce křička? Nemám v ruce křička. Hladek, no mě. Prosím vás, já chci do cechu. Prosím vás. Já chci do cechu. No tak. Ano, a je tady. Pozval tohle. Tak tenhle účet je fakt super. Má epika. Co má, tyjo? Má epik tohle. Mně už jsem ho vyměnil za ten, když jsem tam, tady to je, zase zasloužil. A jsem tady hodně silný. Tady mám teďka, jestli jste si všimli. Tady, jo, tady, no, tady. No, mám v ruce křečka, jo. Jo, ono má asi doopravdy, tak už jsem to pochopil. Krátě jsem třičku natvrdlej. Vidíte, jak jsem silnej s tou hůlkou novou. Tohle prostě dává sami kritiky kvůli té hůlce. Prostě to je bombastický účet. Bombastický, ale... Ohranný gremlin.
No, takže jsem to prohrál, ale... No. Kdyby jsem začínal, tak by jsem možná dal. Takže se zkusím ještě za houbičku. Ano, ne, ano, ne, ano, ne. To radši spíš to dám do spody. Ano, tady. A teda tak tady mám málo houbiček. Tak tady mám to od dneška teprve. Takže jako zkusíme. No, tak zkusíme, ale nebo 35 řádek ten bud. A zkusíme to. A tak to je. Tak to nejde. Sakra. Klukl zpátky. A tam mám herní myš. Dlouho už nahrávám, se jenom podíval. 16 minut, takže já už bych to si mohl ukončit. Takže ano. Mohl bych to ukončit. Víte, jak je úplně epic. Jsem tam udělal jeden level. Hraju si 3 dny. Nebo 4. Štít jsem tam udělal super teďka. Ještě lepší štít jsem tam si tam udělal. To, takový super účet, to je epic. Epic účet, skoro že odrácel ty prachy. To tady máme. Výdrž 181. Ale já nechci na výdrž, já chci sílu. Hele, tak to je dobrý. To je dobré. To je výdrž na sílu. No, to se vyplatí. To budu mít. Další věc. No, tak tady. Víš, bitva? Jak to mám vysvětlit? Ale bodky. Bodky, ale nechci. Bodky nechcem. No tak tady můžeme teda zkusit podzemí, tady jsem teda u toho subskupa. Já jsem u toho subskupa, dořivýho vlka a piráta. Teď jsem musím prostě do toho subskupa. Tak tady teda u toho nechám to prostě tady běžet. Nebo nechám to tady běžet a u toho si budu třeba dělat jiné věci. No tak si to prohraju. Jestli dostanu ještě jednu ránu, tak jsem to prohrál už na 100%. Dokud ji musím ubrat jiný život, tak mám teďka já. Tak už jsem prohrál. Od té půlky prostě to už je jasně prohraný. No vidíte. To je prostě... Kdyby to nebylo na tu sílu, tak by jsem trhnul do huby tady prostě. No a byl ven dva. A nemusel jsem se snažit takhle. Jak týd. Cít slavy přidám a dám si třeba 8 000. No třeba 8 000, no a dám si tady 40. Já chci, aby měl epic. No, ten nemá epic, jak stejně jak já. Nebo, no, nemá epic teda. Co to říká, co máš? No, tak jako... Já natačím přímo prázdniny. Pár dní. Takže... Nějaký epic, kdyby tady někdo měl. Já nevím, já tady dám třeba tohle, ale tady bylo hodně kouzelníků. No tady mám epic, který už mám. No.
Hele. Mám. Sakra. Zkusíme ho. Když je stejnou lega. Jako blbost. Drž to teďka. Ano. Takže mám asi věc do alba. Nevím, jestli to teďka mám. To se musím podívat. No tak. To, co to je? Co to je za blbost? Jeha. No tak to už jsem jedinou měl, tak nic, no. Takže mě to stálo úplně nic, takže já už to ukončím, takže čau.